Takže ahoj, já vás vítám u 7. dílu naší vánoční série 2017, teda pardon, už jsem chtěl říct asi 16. A dneska místo toho původně avizovaného Santa Claus in Trouble budeme dotočit tady tento krásný vánoční příběh. Povím vám, že to bychom byli blbí, kdybychom to neudělali. A já zase tady budu dneska trošku zmatkovat, jinak se omlouvám teda, že jsem to zase změnil. Nicméně, jo, to je jakýsi klíč. Nicméně prostě mi to tak napadlo, že jsem si ráno čistit zuby a napadlo mě, že bych mohl natočit prostě tady toto, místo toho Santa Claus in Trouble 2, který jsme točili už několikrát, teďka budete mít rolety tak nějak zhruba za sebou, abyste si mohli třeba v případě nějakých vašich choutek pustit ty předchozí díly. No a mezi svátkama teda, pokud by byl čas a zájem o to, tak bychom si mohli třeba natočit toho mrazíka, jak už jsem taky říkal někde, ale už nevím teďka kde. Takže tady budeme dneska něco málo udělat a podělat, zase jak je naším zvykem. Tak vole, a co tady máme jako na práci teďka, no tady už nic, takže jdeme zase dolů se podívat. Tady už nějako nic moc tady není, jo, tak maximálně do té kuchyně můžeme jít. Ale myslím si, že ten klíč už by, jo, už to bude tady pasovat, super. Vezmu si ten žárovky až. Takže kuchyň už asi. Jo, aha, tak ještě jo, ještě jakýsi kaktus zase hledáme. Jakýsi kaktus, tady asi nic už. Co je to za vánoční stromek, když na špici chybí hvězda, tak to bude asi tady tato. Aha, výborně. Tak, tady jakési křídlo, ještě další. To by mělo i tady na tohoto anděla, no parádní. Tak už se nám to skládá jak pucle. Dobré, vezmu si toho anděla. To už je konec. A ten anděl přišel někde tady, aby se odevřela tady ta skříň, ty vole. Tak, ta jakási baňka další zas. Chybí 3 sněhové koule, tak je doplníme sem. A tady jakési kladiváry, a to už je teda asi konec, tady v této kuchyni už není tady, krom této babky, na co tady klikat. Jo, žárovku jsem si sice vzal, ale tady se dogenerovala nějaká nová náhodná. Tady už asi nic. Takže vážení přátelé, já se vám omlouvám, že jsem včera nenatočil díl, jak jsem sliboval, teda 21. Nicméně. Prostě nějak se mi to nepovedlo a hlavně jsem měl zkoušky ještě. Takže jsem to nějak jakože nestihl úplně, no. Tak co tady jako máme dělat, pohlednice zatím černobílá. Takže jsem si myslel jakože by bylo možná lepší to nechat na dneska. Jo, počkej, pokrytý ledovou vodou, tak to by mohlo. Tak to nejde, ty vole. Tak to teda nevím, co tady jako s tím máme dělat. Zápalky, jakýsi zajíc, vroucí voda, žárovka. Ty žárovky přijdou tady potom někde namontovat, myslím, že sem, anebo někde to přijde tady s těma kytkama, tady něco porábat, ale to zatím ještě ne. Já nevím, co tady teda s těma krámama, jako tady máme, co tady máme provádět, vroucí voda, tady jakési nůžky, tady nic, jakože nemám takového v inventářu, čím by se to dalo opravovat, pár jelenů, to teda nevím, kam ten pár jelenů přijde, takže ještě jdeme dolů, podíváme se ven, možná tady něco bude, ale nebude tady nic, tady už to ani nejde na nic kliknout. Všecko už je to za to. Zadrbané auto též. Takže vážně přátel, nevím, dáme si ty pando. Tak, je to v baráku, to mi mohlo napadnout. Nahoru máme jít, ty vole. Mě taky mohlo napadnout, a co tady? Tady na této polici. Dobré, ale já nevím jako čím to tady mám toto odstránit, kladivo, tohle sem nepasuje,
Sáněma to asi taky nepůjde rozdrbat. Jedině, že tou horkou vodou by to šlo, taky to nepůjde. Zápalky. Jo, aha, ty vole, my to máme, akorát nechápu teda, proč ta hvězda. Už ta hvězda jako tak, tak to nejde. No zápalka, svíčku jsme, vole, získali, ale co s tím? Jo, tak to. To musíme odrbnout, super, už se dostaneme konečně tady k tomuto štětci slavnému. Výborně, vezmu si to. Tak super, takže aspoň ty pando nám pomohlo. Všechno je připraveno, můžeme začít malovat. No a jak jako ty vole? Co tady mám jako malovat? Jdeme na to. Tak to bylo krásné teďka. Jo, tady přijdou ti jeleni asi. Tady přijde jedna baňka, druhá baňka, sáňky. Třeba vybarvit správnými barvami. Není nic těžkého, ty vole, no tak tady toto bude asi červené, předpokládám, akorát teda jako nevím, dáme ty balíky teda stejné, to taky. Červené sáně, stromek bude zelený, akorát jak mám jako natypovat tady ty barvy těch baněk, to teda jako nevím. Že by to mělo být stejné, fialová a modrá, počkej, to bude ta tmavě modrá. Aha, tak asi to bylo dobře, nevím. Jakýsi šroubek jsme si ještě vzali. Prázdná kniha se tu válí po zemi, dobré, vem si tu polednicu. Teď ti zase pomohu já, roste mi tu šeřík, takže si můžeš jednu větvičku ustříhnout. Mám jeden problém, květí. Květí nevím co. Opravte zavlažovací systém. Ale nejprve jdeme zase hledat tady tento bordel. A já vám řeknu, teda co se teďka děje, takže... Už máme teda čtvrtek 21.12. To znamená do Vánoc už zbývají pouhé 3 dny. Ve štědrý den pochopitelně se můžete těšit na štědrodenní video. Takže to o to nepřijdete. Bude to teda jako z Minecraftu, to vám můžu prozradit, ale myslím si, že to zas až tak vadit nebude, poněvadž Minecraft už opravdu dlouho nebyl. Jaký jsi mamut, ty vole. Asi mamuta tu máme hledat, naši domovníci budeme hledat. Takže si myslím, že to zase nebude až takový problém. A nebude to ani dlouhé, jo, protože já ve štědrý den dopoledne taky ještě jdu pryč, takže to vám zase ale řeknu v tom štědrodenním videu. Jinak teďka... Už je to téměř všecko uděláno, já tady mám jenom doma takové drobné resty. Ale jinak, co se týče jenom takových jakoby drobných oprav. Tak, tu špachtlu nevidím, ty vole. To je špachtle, jo toto, tak to jsem neviděl, ty vole, zatím. Tak získali jsme kaktus, ten jdeme dát tady této bábě do kuchyně, ať už to tady uzavřeme. Sice nevím, na co to chce. Vezmi si tohle ozubené kolo, no to je opravdu parádní. A to už je všecko tady v této kuchyni, předpokládám. To už nejde ani na nic kliknout. Takže opouštíme tady tuto hnusnou místnost. Sice jsem teda myslel, že už se to jako blokne, že už nás to tady nebude. Nebude to tady pěr dolít. A jdeme teda opravit zavlažovací systém. Ale to asi není ono, ty vole. A kde je ten zavlažovací systém tady jako? Najděte javorový sirup, vyrobte drť ze sušeného šeříku. Žádný šeřík nemám, ty vole. Tak mi ale prozrajte, co tady s tím mám dělat, jo? Kohout je pokrytý ledem. Tak proč to nejde tou vroucí vodu tady rozpálit, ty vole? Jo, tak to, můžeme to asi možná tou výborně. To tady to roztopíme, krásně. Tady jakési kolečko tady je. Trubka se rozbíla. Někde to tady prskoce, ty vole. Ale jako furt mi tu nejde na nic kliknout prostě, jo. Jakýsi šroubek, tady máme jakýsi bordel sami furt v tom.
Jo, tady mám teda tu trubku. Dobré, vypadněte. Blbče. Děkuji ti mnohokrát, teď už budeme květiny zase dobře zavlažené. Potřebuju světla. Zprovozní tady prosím světlo. Jdeme hledat zase do truhly tady tento bordel, který tady už přibyl. Tak, jakési pravítko. Takže krom toho, jakoby takových drobných, jenom tady nátěru a oprav stěn, aby to tu jako bylo na Vánoce pěkné, tak hele, naše domovnice tady je. Tak už prostě to jakoby všecko hotové, tím myslím výzdobu, cukroví samozřejmě napečené, odnesené, dneska už asi bude naloženo, poněvadž jsem si poručil, aby bylo naloženo už dřív, protože samozřejmě potom o Vánocích jakože sami to znáte, jste už potom před spaní a já nevím co, takže to už potom... To se potom jako stejně nesní, protože jakože kapr a ryba, já mám teda rybu, což už jsem říkal v minulém díle vánoční série, můžete se kouknout teďka nahoře v roletě zase. Tak, prostě jste před spaní. A na to cukroví není. Není ani prostě chuť, ani pomyšlení, takže proto vždycky říkám, ať to prostě, kde je zase dešníček, ty vole, jako tu hledat takové chujárny tady v tomto tady je. Výborně, máme to. Jaké si páčidlo, ty vole. Teď budeme co si tady rozkrádat. Jo, už to tady jde. Tak, teďka tady namontujeme ty žárovky, Jáše. Raz, dva, tři. Tady pojistka, no to je něco pro mě, skutečně. Tady asi bude chybět to ozubené kolco. To dáme sem, to zapnu, chybí tu přepínač, ten nemám ani, tady jakési kabely, nestačí to tady polepit to páskou, ježiš, tu se to bude točit jak střelené, zahradnické nůžky, no to teda opravdu nemám, ale máme tady další kupu bordelu zase, tady tento zasmolený stolek. Jinak vážení přátelé, já se vám skutečně omlouvám za ty copyrighty, ale u minulého videa opět zase byl, protože tady prostě v těchto hledačkách je použita jakási zaprděná ruská hudba, ty vole, nebo od jakýchsi ruských, vole, majitelů, nebo vlastníků té hudby prostě, já tady ale pendrek vidím. Jakýsi muffin tu máme najít, holubice pistole, ty vole. Řekněte mi, na co tady má ta baba na stole někde pistoli, ty vole. Tak holubice tady, pistoli nevidím. Jo, tady toto, to je pistol jak svině. Nechci být teďka sprostý. Když jsou ty Vánoce, teda vážení přátelé. Já už jsem opravdu jsem vánočně naladěn už. A tím tuplem teďka víc, že už mám vlastně všechny zkoušky, teda co byly v prosinci za sebou. Dneska už mám krásně volno, až teda na to, že odpoledne ještě jdu. Zase kvůli volební komise jenom na školení, ale to už je detail opravdu, to bude tak na dvě hodiny, to vidím. Pak jdeme teda kupovat už kapra dneska, poněvadž aby byl dobře uleželý, a zítra už to bude v Kauflandu opravdu na zabití. Sice dneska taky s tím počítám a to. A ještě jakési pívka ještě koupit na Vánoce. Tak, tlačítko. Nejde to zapnout, nejspíš mi něco uniklo, no tak to tady bude tady týma to krámama asi. I vole. Akorát tady jako nevím. Tak jakýsi led. Jo, tak to tady to polijeme. Klika. Já tady mám tento kábel. Tak vážení přátelé, já si myslím, že už se blížíme. No ježišmarja, to jsme to teda spravili, kurde. To je podle norem jak svíňa, a ještě to opravuje baba, ty vole. To je v skutku je to parádní. Tak, výborně, teď je opravený, ale tady je pendrek, tu je jenom prostě ten čokoládový zajíc pořád. Ty nůžky tady jsou furt bez té ruky, nebo rukojeti. Dole nic nového, venku taky nic nového. Tak počkej, asi máme na tu bábu kliknout. Světlo je rozbité, měla bych ho opravit. Ježiš, když ho máš funkční, nebo co tady s tím mám jako ještě víc dělat? Ty to je zapnuté, obvod je opravený.
Ježíš Maria. To mi řekněte ještě, že se to zase baglo. Jo, máme jít dolů. A co tady? Je toho zajíca máme? Nebo co jako tady mám dělat? Tady nic už není jako na práci. Ani venku už. Prostě ani v tom autě našem zabordeleném, zasviněném od čokolády. V kuchyni taky nic. Tak si zase vezmu nápovědu asi. Jo, tady v tomto schodu, pane bože, tak to mě teda opravdu nenapadlo. No, to je opravdu skvělé. Můžete mi prozradit, kdo schoval Jo, dívejte se. Někdo rozmontoval ty nůžky, vzal tu rukojeť, schoval ji do schodu a ještě to celé prostě potom zadělal tak, abychom to mohli oddělat jedině páčidlem. To dává opravdu skutečně logiku tady do této skvělé hry. Tak, konečně to máme, děkuji ti za pomoc. Podařilo se mi připravit javorový sirup, no tak ten už máme. Jdeme zase tady hledat další krámy, takže dneska je to už spíš takové dohledávací, vážení přátelé. A doufám, že už taky máte vánoční náladu jak já. Mám ji teda, jak už jsem naznačil a začal zase něco vysvětlovat od včera. A to vlastně už, jak jsem přišel domů, poněvadž jsem si už pustil. Pustil jsem si Santa Claus 2. Na Nova Cinema jsem se koukal. Takže už jsem se zase trošku tímto tak jako naladil. A dneska teda odpoledne jdu ještě se podívat na vánoční trhy, než půjdu jakoby na tu univerzitu, poněvadž tam vždycky v aule je to školení, takže ještě půjdu na vánoční trhy se kouknout. Sice jako tady u nás to teď stojí za pendrek, bo to jsou jen takové malinké, takže to je jako spíš tak jenom obejít prostě, odlít olovo. Královna, jo, taková královna. Odlít si olovo, jo, takové tradiční, prostě jenom pofotit trošku náměstí a tak dál. Tak. Výborně, podařilo se ti získat všechny potřebné přísady, teď je smíchej v hmoždíři. Tak vážení přátelé, to už je asi konec tady toto, ty vole. Poněvadž tady nadrbeme toto a toto. Teď to rozdrtíme, vznikne tady z toho tento fialový sranec, všechno je hotové, drahoušku. Ještě jednou se omlouvám za všechny potíže, slibuji, že už se to víckrát nestane, vezmi si tuhle lahvičku a použij obsah na auto. Čili nás už tady z tohoto baraku rovnou vyhodili, poněvadž tady už asi není moc, co? Podíváme se tady na toto nádherné outro. Tak, vážení přátelé, a můžeme pokračovat tady tímto krásným zasněženým údolím. Od tady těchto třech zmatených důchodkyň můžeme už odjet pryč. Podíváme se ještě na tady tyto krásné titulky. Já už jsem vám asi takhle řekl všecko, co bylo potřebné, to znamená dneska jdeme pro kapra, jdu na vánoční trhy a tak dále. Zítra teda jdeme ještě k babíně místo soboty, udělat závěrečný úklid, stromek už má ozdobený, dárky, svícny a tak všecko už předané, takže hotovo. Dneska ještě dodělám tady ty věci, co jsem vám jako říkal tady doma a to už bude opravdu všecko. Takže si už užiju jenom ty zbývající dva dny do Vánoc. Vy si je taky užijte, respektive 3 dny, ale jakože myslím už bez dneška. Vy si je taky užijte a uvidíme se teda, nebo uslyšíme na Štědrý den 24.12., kdy dopoledne hned ráno to natočím a vydám. Poněvadž taky nebudu mít celý den čas, to vám řeknu potom. Takže se mějte nádherně, prosím vás o lajky, komentáře, zvonky, odběry, doufám, že se vám tento díl líbil. Možná byl kratší, to přesně nevím, neměřil jsem si čas, poněvadž jsem to chtěl dohrát. A opravdu už se mějte, užijte si teda ještě zbytek adventu a uvidíme se teda na Štědrý den a ahoj.